Dámy a pánové, vážení spoluobčané, ale hlavně vážení republikáni. Jsme spolu už od 30. prosince 1989, kdy naše strana byla založena. Ustavující sjezd jsme měli 24. února v Praze 1990. Jsme spolu už tedy opravdu dlouhou dobu. Za tu dobu jsme zažili nejen okamžiky slávy, ale především okamžiky neustálého tlaku vůči nám. Blokády, informační blokády, pomluvy a tak dále. Víte, že za těch uplynulých x desítek let jsme si toho prožili společně hodně. Teď jde o to, že v těchto volbách, parlamentních volbách 2025, jde vyloženě o existenci národa a vlasti. A naší povinností jako republikánů je udělat vše proto, abychom naši zem zachránili. Proto vás všechny vyzývám, ať už jste byli členy před desítkami let, stali jste se členy v pozdější době, ať už platíte nebo neplatíte příspěvky. Všechny vás vyzývám k tomu, pokud jste republikáni, dosud jste republikáni, tak volte v letošních parlamentních volbách 2025 číslo 10, Česká republika na prvním místě. Já jsem si jist, že s touto větou musí všichni vlastenci souhlasit, ale pozor, je to jediné opoziční hnutí, jediná síla, která je ochotna a schopna naši zem zachránit. Autentičtí vlastenci, autentičtí národovci, skuteční republikáni volí číslo 10, Česká republika na prvním místě.